Tak centrum denních služeb je služba pro klienty ve věku od 6 do 35 let a je primárně určená pro lidi se zdravotním postižením, buď kombinovaným, mentálním nebo fyzickým. Cílem a náplní centrálních služeb je především to, aby se handicapovaní lidé především integrovali do běžné většinové populace. A tomu se samozřejmě přizpůsobuje veškerý program, náplň a činnosti centra. Nejenže zde probíhá výuka různých takových základních dovedností, které klienti získali během návštěvy škol, ale se snažíme vše prakticky koncipovat tak, aby to zařazení těch klientů do té většinové populace bylo co nejlepší. V centru si klienti sami jednou týdně vaří, sami si volí, co budou vařit, vlastně si s naší dopomocí zajdou i na nákup, učí se takové dovednosti, jako například chodíme na poštu, navštěvujeme různé kulturní akce, vlastně i výtvarná činnost probíhá, takže podpora jemné i hrubé motoriky. A myslím si, že tahle náplň právě pro svoji praktičnost je klientům centra denních služeb nejenom užitku k tomu zařazení do běžného života, ale myslím si, že dochází od většinové populace i k lepšímu přijetí vlastně lidí s handicapem, protože lidi s handicapem mají možnost se lépe zařadit, jsou více vidět a vlastně do budoucna prakticky lépe fungují v životě.